Davli se 20. srpna před stovkami diváků poprvé uskutečnili závody vodních skútrů. K již třetímu ročníku těchto závodů, doposud konaných ve Štěchovicích, se přihlásilo 35 soutěžících. Soutěžilo se ve dvou disciplínách, ve slalomu a freestylu. Pane starosto, v Davli jsou poprvé závody vodních skútrů. Jak jste k tomu přišli? No, přišli jsme k tomu tak, že nás oslovil pan Dražil, který má celou tu na starost a oslovil nás tím, že by potřeboval, jestli by bylo možné tady ty závody udělat, že ve Štěchovicích to v současné době není možné, tak jsme to prostě probrali a zkusili jsme to. Myslíte, že z toho bude tradice v Davli? Nevím, jestli tradice, ale v každém případě, pokud nebude nějaký negativní velký ohlas, tak bychom to opakovali. Pane Dietrichu, jsme dneska v Davli, to je třetí závod do vodních skútrů. Vidíme exhibici. Kdo dělá v té exhibici? Kdo se zúčastní? Takže na vodě můžete vidět exhibici freestylu, kde obecně na závodech se jezdí dvě skupiny. Jedno jsou hydrocross, kde klasický slalom, a toto je druhá skupina, to je freestyle. Zde ho předvádějí naši dva úspěšní jezdci i na mezinárodním poli. Jeden z nich je pan Medved a druhý pan Pešou. Kolik je tentokrát zúčastněno závodů? Závodníků je zúčastněných 35 plus k tomu 4 závodníci, který jezdí freestyle. Mohl bych se zeptat, dva ročníky byly ve Štěchovicích, tentokrát je to v Davli, proč? Bohužel byly dva úspěšné ročníky ve Štěchovicích, z nepochopitelných důvodů pro nás tu třetí ročník tam nechtěli, naštěstí nám vyhověl starosta Davle, který velmi tuto akci přilákal, protože samozřejmě není to jenom potěšení pro diváky, ale má z toho zisk i ta obec, protože to přiláká lidi zviditelní se vůbec na mapě České republiky. Máte dojem, že by se to mohlo stát v Davli tradicí? Určitě, pokud s tím pan starosta bude souhlasit, tak my budeme rádi, když další ročníky budou tady. Je to tady krásný. Je až k neuvěření, co lze s takovým strojem ve vodě zvládnout.